Dobré ráno. Dobré ráno. Jsem. Jo, je 1. ledna. Ano, vítáme vás v novém roce. Pavle, chceš přivítat naše fanoušky? No, tak všechno je při starým. Nevyléčil se, no. No. Vrátilo se. Mysleli jsme, že jo, ale bohužel. On včera reagoval jako na to. Na střelby. Na střelby a vrátilo se mu to. Jenko, podrž to chvilinku, jenom tamhle pejsek. Ne, tady pojď, Miki, pojď sem ke mně, pojď jenem. Tak vám to tady ukážeme, jak je to krásné, je to tu velmi krásné, ale to moc nevidíte, ale je to úplně zamrzlý, to je hustý. Miki, neškubej se mnou. No, my se dneska vydáváme na túrku. No. Kam? No, tady kolečko takový, jako no. Po železných horách. Nějaká naučná stezka Železné hory, má to asi 22 kilometrů. A půjdeme do kopce. Tak uvidíme. Uvidíme, co vám natočíme. No. Já miluju kopce. Taky moc. Tak jo, zatím papa. Tak, Veronko, jak se cítíš po... Čkej. Neříkujeme to. Po 4 kilometrech. Do kopce, ale. 4 kilometry do kopce. Nebolej dneska, ani nebrát do kopce. Ani já. Nebrž brát lezme do kopce, fakt nevím. A ty, pejsku? No comment. No, já mám ještě hodně energie, já tady běhám sem a tam. S jazykem na vestě, ale běhám. To vypadá, že bez toho se na zádech tu kameru. Zapíše, kdo dosáhne vrcholu. Podej. Pořádně. Malý, vidět na tebe. Podej, Miki. Miki, podej mi to. Podej. Děkuju. A ještě tu vážený druhou, prosím. Turisto, vítáme tě u vrcholového kříže na Železnohorském kopci Bučina. Zaznamenej svůj návštěvu do přiložené vrcholové knihy a pokud se chceš dozvědět pár zajímavostí, čti dále. Neskoušej, nikdo byl. 2021. Hustý. Přejeme všem turistům konečně zas normální nový rok bez virózy. Je. Tam taky napíš. Covidový rok. Ne. Jaký covidový?
Tak přejeme. Kamínek 267.18 pořadové číslo 3. Tak ho píšte někdo najít. Zvěřte se se psem, on se bude stěhovat do Pikálkova. Řekni. To jsem rozbila hubu. Čauky, dneska je neděle. 2. ledna. A my jsme se vydali na vyhlídku na výlé. Na rozhledne a na hra. Jo. Hezké výhledy, no. Ano, my jsme se včera nemohli bohužel pozvat, protože nám přestal fungovat foťák. Miki, no, to ještě zkusíme, co dneska vydrží, tak vám něco natočíme. No. Tím? Ale případně se s vámi i loučíme, kdyby no. To nic. Jo, tak mějte krásný rok. Jo, ale to zvládneme. Zatěl! Tak jsme tady, Verunko. Co si o to myslíš? Brian nás jako nezalekla, protože se dá obejít. My se vám omlouváme za kvalitu, ale jak jsme předpokládali, tak nám pošel foťák. Vlogovací kamera se rozbila. No, ale nebojte se, jsme se s váma rozloučili, ještě se s váma rozloučíme. Tak jako tušili, že to nebude fungovat. No, šunt. Počasí nám pak vyšlo, viď? Tajemný. To jo. Přes, pokud jste v dálce slyšel nějaký sprostý slova, tak to nebyla naše skupina. Tam máš ta vyhlídka. Super. Tak jdeme na tu vyhlídku, ať se můžeme pořádně rozhlídnout po okolí. To vám určitě natočíme výhled. Že jo? Zavřeno, tak co, Verunko, co s tím? To tam nepůjdeme? Snaž, je to zavřené. Asi si, mám se podívat tady, hlad. Tady je taky hezky vidět. Jo, to je skoro stejný výhled. Já si taky myslím, no, že nahoře bychom se o nic víc jako neviděli. Ale by to vejš. Musíme přes cestu mít takový klacky, který přelízáme. A teď výjimečně je volná cesta. Tak nic. Ty si ho naříváš. No, já jsem posudila to, děročky. Aha. Tak uvidíme. Tak nechceš si to? Nechci. Já to s tím jít okla. Tak možná je to náš poslední vstup. Krkánka. To jsem chtěla říct, jsme na nějaký krkance. Tady na ty nějaký. Jo, no, to je krkánka? Ne, krkánka. To tam někdo připsal totiž. Kolik je stupňů?
Jeden. No, minus. No, tak nevím, co jim říct. Taky nevím. Jo, kuk. Pázme zle, koníček. Loučíme se od koní? Asi ano. Taky jako v klidu, jo? Tak naše poušť, poušť, naše pouť už se pomaličku chýlí ke konci. Ale tak. No. Teď to začínalo, naše cesta. Toto je naše cesta. Dnešní výlet se snad už chýlí ke kontra, ne? To snad už chýlí ke kontra, ale ta cesta je hrozná. Bohužel výlet se už chýlí ke kontra, ale... Takhle to tu vypadá. Jako když prošel T-Rex. Co pohyb? Já nevím, já žádný jiný název pro dinosaura neznám. Chlopiosaurus třeba. Dlouhokrkej. Chlopiosaurus dlouhokrkej. Jo. To se vymyslela, tak já nevím. No. A tady je to taková poklidná už jako těší. Už je to lepší. Myslím, že někdo spal. Máme tady asi rozloučíme na takovém krásném místě. A Merona by se mohl zabít. Tak jo. Takže když tak moc děkujete. Naschledanou. Naschledanou.